Ale ještě sami, kdybychom se bavili o hudbě třeba, tak zase dívej se, že každý si stáhne prostě písničky oblíbené, že si stahuje každý filmy a prostě všechno si každý stahuje. Dneska už to 75% populace dělá. Dokážeš si představit ten Virvice, kdyby ke každému přišli na kontrolu a podívali se mu do toho počítače. Ke každému tady co máš, vem si třeba, já nevím, Prahu, nebo kolik, jo? Nebo co si, cokoliv si vem. Prostě tam má každý druhý člověk to stahuje, prostě cokoliv. To je pravda, dneska je zkrátka taková jiná doba, že už zkrátka se nekupují CDčka, nekupují se kazety, DVDčka, nic z toho. Většinou to lidi chtějí mít jako jenom elektronicky v tom počítači. A problém je celkem i v tom, že to nejde někde jakoby za nějaký rozumný peníz stáhnout, jo. Když si vezme, že třeba písnička stojí $1 nebo 1 euro, tak je to jako hodně, když si vezme, že na to, kolik je na tom albu jakoby písniček, pak si to jakoby vynásobíš, tak si vlastně kupuješ víc jak to album, jo, který stojí prostě jakoby obchodě i jakoby hmotně. Stejně jak u těch filmů, jo, třeba jsou tady půjčovny, kde si můžeš ten film půjčit, ale to je třeba, já nevím, 80-90 korun jako na 2 dny, proč si to budu půjčovat jako na 2 dny za 90 korun, já si to chci půjčit na 2 hodiny třeba za 5 korun, jo. To je něco, co by jako každý obětoval nějakých 5 korun a myslím si, jak jsme se o tom bavili, že by to donutilo víc lidí těch 5 korun obětovat a tím by jako víc vydělali, jo. Stejně jako třeba dneska hudba, jo. Ty hudebníci dneska už dávno nevydělávají na tom, že se lidi koupí jejich CDčko, ale vydělávají prostě na tom, že přijdou na jejich koncerty, jo, že nějakým způsobem zaplatí o to vstupný a takhle. Že fakt to CDčko, ta hudba, ty videoklipy jen proto, aby je nalákali, že aby tam oni přišli. I kdyby si to CDčko půjčil, jo, prostě třeba tu půjčovnu, nebo já nevím, tu hudbu, nebo ten film, tak by si to mohl sice napálit, že jo, ten film. Jenomže k čemu by ti to bylo, ty bys i tak dal 90 korun za jedno blbé CDčko. Je pravda. A to ti pak nevyplatí, protože ty si koupíš celý balíček, já nevím, za 200 třeba těch DVD, je 25. A teďka si to vypočítej, že nakolik by tě to vyšlo, kdyby si takhle půjčoval každý film. A ono je taky to, že když si dneska koupíš jakoby CDčko nebo DVDčko, tak je tam jakoby připoštěná nějaká taková jakoby daň, která počítá s tím, že na to budeš vypalovat něco nelegálního. No. Takže svým způsobem by to neměl pak nikdo řešit, jo? A nebo pak ty CDčka, DVDčka dát oprostit od té daně a zkrátka nepočítat si s tím, že na to CDčko jako dáš něco nelegálního, protože tam si třeba můžeš dát, já nevím, fotky ze svatby, z pohřbu, jo? A to už nemusíš jako platit žádnou daň, protože tam nedáváš nic nelegálního. No přesně tak, no, přesně tak. Takže to je zase taky nevyřešená věc. Kdyby se k tomu stavili trochu jinak, jo, všichni, ale prostě oni se k tomu staví takhle, to vidíš sám, že? Jasně, no. Ono je to tak, že ty filmové a hudební společnosti se zasekly v nějakým 90. letech a už prostě jako nejdou dál a nevím, no, jestli se to nějak vyřeší, jestli se nějak jakoby posunou, nastaví o nějaký rozumný ceny, protože já bych třeba někdy rád jako třeba podpořil někoho, ale nemůžu a nebo kdybych chtěl, tak je to strašně předražený. Jo, to je něco, jak to vidí asi každý, jo. No. Takže těžko říct, no. Buď se budou muset přizpůsobit oni nám, anebo zkrachují. Přesně tak. Myslíš si, že piratství je teda takové, nebo myslíš si, že to je špatné stahovat, nebo takhle nějak? Já jsem nedávno jakoby četl nějaký jakovej článek a tam jde i jakoby o to, jestli je to vůbec trestný, jo. Tam jde o to, že když si to stáhneš jakoby pro sebe, pro vlastní potřebu. Jo, tak to jako trestný není, ale trestný by to bylo až v tom okamžiku, kdy ty si to stáhneš a pak to někam dáš a sdílíš to jakoby dál. Přesně to dál. To je, buď ať je to trestný jakoby z obou stran, nebo ať to není trestný jakoby vůbec, protože já v tom jakoby rozdíl nevidím. No, jo, protože... Já jsem to četl, že? Taky jsem to četl a úplně to samé, dočetl jsem se to, co ty, takže vlastně jsem se nedočetl nic, protože oni ti neobjasní, jestli to je nelegální opravdu nebo není. Stáhneš to pro sebe a je to nelegální, nebo to nelegální není? Pošleš to dál? Nelegální už to možná je, ale to zase nikdo neví. To bys přímo potřeboval si promluvit přímo s tou ochranou proti piráctví, že? Jasně, no. Já se dneska je to tak, že když si něco stáhneš, tak ten autor toho by to měl brát jako reklamu.
Jo, protože když sleduješ, já nevím, nějaký film nebo nějaký seriál, tak tě to pak může donutit jít třeba na pokračování do kina nebo nějakým způsobem už jakoby něco za to zaplatit, jo. A zase je tady to, že když si ten člověk ten film třeba nestáhne, tak by si ho třeba normálně ani nekoupil, jo. To znamená, že jakoby neokrádá tu firmu o nic, jo. Akorát, že zkrátka není mu dovoleno za to zaplatit nějakou rozumnou cenu. V tom je, myslím, ten největší problém, že ty ceny jsou strašně moc jakoby nadsazený a lidi a hlavně tady třeba v České republice, kde zkrátka jsou ty platy takový, jaký jsou, tak si někdo nemůže dovolit dávat 30 korun za jednu písničku a takhle. No přesně tak, i kdyby ta písnička byla ve flacu třeba, víš? Hmm? Pořád je to 30 korun je pořád hodně za písničku. To ano. Když by ta písnička byla za 10 korun třeba, to už by šlo. 10 korun je adekvátní cena, si myslím. Tak písnička má 3 minuty a tak, 3-4, no. No, tak musíš, tak bys měl jenom 1 minutu, hele, za 10 korun, ty písničky. Pak ono se to stejně pak opakuje jako refrémy, takže by to ani tak nevadilo. Teoreticky. To ano. Uvidíme, kam až to dospěje, jestli opravdu někdy nasadíjou distributoři takovouhle cenu, aby k tomu měl přístup i normální člověk, a nebo budeme pořád kupovat předražený filmy a hudbu a budeme si říkat, že jsme piráti, ale že jsme ti dobří piráti. To nakonec skončí tak, že to už nikdo kupovat nebude a ty firmy budou úplně v háji, protože jestli oni budou pořád nasazovat ty ceny, tak to už bude úplně všechno totálně pryč. Mm. Prostě buď na ty ceny sníží, a tím pádem z 50% třeba vyroste ten zisk z toho na 70. Kdyby si udělali prostě z té tisícovky plnou cenu 500, jo, tak je to naprosto adekvátní pro všechny. Tady by ty zisky byly potom tak velké, že ty firmy by byly radši, jenomže oni s tím prostě počítají, že si to stáhneš. Oni se dají takovou, to koupí si to ti bohatí, nebo si to nakoupí firmy, nebo prostě ty redaktorské tyže. A distributoři a prostě pak už. Jim už je to jedno potom, jestli si to stáhneš nebo ne. Kdyby jim to strašně vadilo, tak to řeší přece. Je to tak, máš pravdu a nevím, no. Uvidíš sám, hele, až budeš výdělečně činej, kolik, jako, jestli si troufneš tamhle kupovat písničku za 30 korun, no. Anebo si za 30 korun koupí zmrzku nebo něco jiného, ale. No přesně tak. A navíc, jako je to, ještě to máš v digitální podobě, že 30, ty dáváš vlastně 30 korun úplně za nic. Mhm. Za něco, co si ani nemůžeš ohmatat, co si nemůžeš, jo? To je pravda, no já mám taky radši věci, na které si můžu šáhnout, než jako se dívat a nebo poslouchat a říkat si, to je pěkný, tak. Ještě jsou i teďka, jak víš sami s tím, teďka existuje, že ty elektronické distribuce, Origin a takové ty podobné věci. Hmm. Teďka, dneska už těžko seženeš prostě hru, kterou bys si mohl ohmatat a dát do ruky a prostě to má a prostě to mít a vlastnit to. Protože ty vlastně, i když jsem četl někde na internetu prostě s tím, jak je, tak ty jim vlastně platíš za to, abys to mohl používat tu hru. Ne, že si je tvoje. Ty si to prostě dáš na to a oni to mají na serverech. Mm. Že ta hra vlastně není tvoje. Ty si koupíš ty 600 korun třeba za nic úplně. Jenom prostě za pravo, abys tu hru mohl použít. Ne, že je tvoje. Jasně, no. To je taky takový zvláštní, že dáváš jenom jakoby za půjčení tolik peněz. Kdyby to bylo normálně krabicově bez kodu, jak když si next, jestli si na to ještě vzpomínáš, že to naklikáš. OK, to je v pohodě. To mi nevadí, já to bych klidně ty peníze dal, jo, ale abych prostě utracel peníze za něco takového, no nevím. To už je jako... Ano, když jsou zase slevy, jo, tak pro mě za mě, když máš třeba, já nevím, jak máš Humble Bundle, jestli to znáš, tak tam máš třeba 5-3 ačkových titulů, já nevím, za 6 dolarů nebo za 6 euro, jo. To mi nevadí, to je v pohodě, jenomže jestli máš dát 700 za Skyrim třeba, a pak dá si ho na Steam a ani to vlastně není teoreticky tvoje. Protože jestli oni něco s těma serverama udělají, že zase později, tak zase nemusí nehodit zpátky. To je pravda. A tím pádem všechny ty tvoje finance, co si do toho vložil, budou úplně pryč. To už jako na každým, jestli do toho fakt tyhle peníze vloží nebo ne a jestli se mu to někdy vrátí, aby to třeba někdy neudělali tak, ale teď jako to vypršelo a teď nám tu hru vraťte, jo, anebo jo, no. Zaplaťte ještě, abyste ji mohli mít. Jak Vovko prostě. Přesně jak to je u Vovka. Chci tu hru koupit, tu základní, a abys mohl hrát datadisk, potřebuješ ještě všechny předchozí datadisky. A pak si ještě navíc to musíš platit měsíčně. To je... S tím se budeme muset vyrovnat, že se takhle ty firmy a distributoři chovají, ale... To asi já ani
ani ty nevyřešíme. To ne. Tak jo, tak já ti teda děkuju, že jsme mohli pokecat, že jsme to trošku i rozvedli. Jo. Od těch, od toho začátečního až tady k tomuhle poslednímu. A měj se hezky, ať se ti daří a piráti dál, dokud ty můžeš. Ty taky, tobě taky. Jo, a až to nebudeš moc, jo, tak si koup, hele, za 30 korun písničku, možná i mojí, hele. Třeba, jo. Podpoříš mě, budu mít na zmrzlinu. Tak jo, tak dobře. Se měj hezky a ať se ti daří. Ahoj, měj se. Sayonara.